Milí diváci, přeju vám pěkné páteční ráno. Nyní už máte možnost sledovat ukázky vybraných pořadů, kterými vás Česká televize právě dnes chce potěšit. Reprízu druhé části nového seriálu Na lavici obžalovaných Justice, nazvanou In dubio pro rero, můžete sledovat v 9 hodin a 5 minut na ČT1. Nejhorší by bylo, kdyby to dostal ten fanatik Jurka. Zahajuji hlavní líčení v trestní věci obžalovaných. Toho mladého Stenka by měli zavřít a ten potetovaný grázl by měl rovnou viset. Hlas lidu, hlas boží. Dáte mi 500 000. To víš, vole. Magazín o filmových novinkách z domova i ze zahraničí Kinobox 2000 je připraven na 17. hodinu a 25. minutu. Tentokrát se můžete mimo jiné těšit na 2 holandské snímky Charakter a Antonia. Oba dva byly oceněny Oscarem za nejlepší zahraniční film roku. Třetí filmovou novinkou je volné pokračování divácky úspěšného hororu Vřízko. A konečně hvězdný Leonardo DiCaprio se představí v další tuzemské premiéře s názvem Úplné zatmění, kde si zahrál prokletého básníka Artura Rimbauda. V reportáži vás pak zavedeme do dalšího filmového klubu, konkrétně do šiškovského kina Aero. Ve 20 hodin uvádí Eduard Hrubeš pořad Neváhej a toč. Když já byla mladá, jezdili jsme na takzvaných skeletonkách. To bývala sranda. Zázraky se dějí, jen se jich nebát. O tom se přesvědčíte v seriálu Dotek anděla. Ukaž mi cestu domů. Tak se jmenuje druhá epizoda a podívat se na ní můžete ve 20 hodin 25 minut. Už můžem. Tohle nemám. Na tom zápase závisí celý tvůj život. Komisař Mulen se tentokrát dostane na stopu bandy překupníků drog. Smrt policejního důstojníka. Páteční detektivka v 21 hodin a 10 minut na prvním programu České televize. Rád bych dodal, že se jedná o osoby extrémně nebezpečné. Chci toho chlapa. Nechte nás projít! Ať jsme odsáď! Máš kliku, že nejsme venku. Posádka Červeného trpaslíka nahlédne do své budoucnosti v britském kultovním sci-fi seriálu v 21 hodin 35 minut na programu ČT2. Což je stejně jako má 6 000 učitelů tělocviku. Jedno! Seš frajer, jste? Ty neumřeš! Pes útočí! České radiokomunikace se omlouvají divákům České televize, že dne 15. ledna tohoto roku bude z technických důvodů mimo provoz vysílač Brno-Kojál, program ČT1 29. kanál a program ČT2 46. kanál v době od 9 do 10 hodin. Informace o výlukách vysílačů můžete zjistit na teletextu České televize na stránce 399. Děkujeme za pochopení. Tak jak máme? Mně napadá ještě jedna otázka. Paní Liběno, kdy každý máme nějaký svůj... Kromě živé debaty s hosty ve studiu nahlédneme v dnešním pořadu věnovaném pro tentokrát výhradně módě do soukromí a práce oděvní výtvarnice Liběny Rochové. Navštívíme obuvnické muzeum ve Zlíně a ateliér designu obuvi Vysoké školy umělecko-průmyslové tamtéž, kde se dozvíme mnohé o dějinách obouvání. Komorní orchestr pražských symfoniků s nevinomým Janem Mumínem a rakouským varhaníkem Martinem Hasselbeckem zahájil 19. října festival umělců a umělkin se zdravotním postižením i bez postižení pod názvem Umění bez bariér. Festival probíhal celý týden v několika pražských divadlech, kinech, školách, ale i kostelích. Pořadatelé byli Rakouský kulturní institut v Praze, hlavní město Praha a Česká televize.